Čau Marte, já vás zdravím u novýho videa. Dneska mě nenapadlo nic jiného, samozřejmě jsem nachcípanej. A nenapadlo mě teda opravdu nic jiného, než si jít omejit auto. A je to na popud toho, že jste mi teda o to hodně psali, jak já se starám o auto, že byste to chtěli vědět. Tak jsem si říkal, že byste z toho mohli udělat zase nějakou tu sérii, takhle jako nějaký kratší videa. Že třeba by mohly být ty videa dvakrát týdně, jakože bych to postupně jako dával. Pardonek, že jo. No a tohleto auto je teda krásný příklad toho, jak je to auto špinavý. Chtěl bych se věnovat i tomu, hlavně i vevnitř, jak se starat o Alcantaru, jak se starat o kůži, jak jí zrenovovat tu kůži, protože tamhle je popraskaná a takhle. Prostě můžete tady vidět, že to je opravdu špinavý. Takže to bude následovat dalších jako videí, ale dneska se teda budu věnovat tomu umytí toho auta jako celého, protože to chci dekontaminovat potom a rozleštit to ještě dneska. Jsou 3 hodiny odpoledne, takže si myslím, že třeba někdy o půlnoci by to mohlo být hotový. Ale jelikož dneska neprší, zítra nemá pršet a to, tak jsem si řekl, že to umeju, že vůbec jsem na to tak nějak nešál zvenku. Myslím si, že tady to je teda krásná chvíle si tady ukázat, co já k tomu používám. Prosím vás, hlavně se chci vyvarovat teda ze začátku hnedka tomu, já to asi budu říkat v každém videu, protože se vždycky nějaký rejpalové najdou. A tady to není profi, jo, jak to dělat. Prostě je to, co jsem osvědčil, nebo jak to dělám já, jak se o to auto starám. Nejsem žádný detailingový centrum, nic takovýhleho. Je to opravdu tady ve stodole podmínkách takový, jaký mám, jaký má většina lidí doma. Jestli máte vapku, tím líp, já ji tady mám, není to žádná výkonná vapka, ale stačí to na to, aby vám to trošičku usnadnilo práci. Takže mám tady čistý kyblík, nebudu používat metodu dvou kýblů, jako jsem říkal tenkrát. Prostě ten lak je třeba tak doškrábaný, že to ani jako tomu nepomůže, jo, momentálně, takže je mi to asi úplně jedno teďko, takže kdo máte už třeba přeleštěný auto nebo tak, tak je dobrá metoda dvou kýblů na to mytí. Samozřejmě pak jsou tadyhle ty foam guns, to tady mám taky, samozřejmě mám jenom koncovku tady, že? Takže mi to nevychází. Ale i takovýhle věci jsou a ty jsou víc profi, jo, ale ne po každý to třeba bych s tím dělal, jo, protože ne po každý se mi chce vytahovat vapku a radši si zajedu tady na vapku, jako na tu bezkontaktní myčku, vemu si tady kyblík, že jo, dám si do toho tady do kandňáku vodu svojí, objedu si to houbou a to, mám takovýhle houby, není to klasická houba. Mám takovýhle ty z toho mikrovlákna, takže takovýhle houby používám a ukážu vám i nějaký prostředky, které k tomu používám. Používám od Meguiar's, já vám to všechno zase naházím dolů. Používám od Meguiar's ten šampon pH neutrální, i když tady zase u toho je to úplně jedno, protože o to auto nebylo absolutně staráno. Takže potom, když to máte navoskovaný, máte tam nějaký sealant nebo tohle, tak zase je dobrý prostě koukat na to, že ten autošampon pH neutrální, aby vám to z toho nestrhlo tu vrstvu té ochrany, že jo, co jste tam dali. Takže to je jenom tak na úvod, takže není to žádný profil. Potom tady třeba tadyhle ty disky, budu to přezouvat na zimáky už, protože příští týden má sněžit, takže si ukážeme, jak myjeme i kola tadyhle z toho. Mám tady dva produkty. Dřív jsem používal tohle z toho od Valet Pro, Bilberry se to jmenuje. Jelikož to stojí trochu víc peněz a naskytla se mi možnost vyzkoušet tadyhle z toho, o kterém jsem absolutně vůbec nevěděl. Je to od Tenzy, Bleeding Grim se to jmenuje a ukážeme si, jak to funguje. Stojí to teda tady 229 korun. A teďko jak na auto.cz, v tuhle chvíli, kdy já to natáčím, tak tam zrovna mají akci a stojí to tuším 150 korun nebo něco takového. Takže já vám to všechno odlinkuju dolů a tohle z toho za ty peníze, cena výkon, úplně bezkonkurenční věc, jo. Já to teda nejdřív opláchnu jako jenom vapkou, potom to vemu houbou od střechy dolů, protože tady dole se drží vlastně od těch kol, jak to celý cirkuluje a vzadu ten vzduch, že jo, tak tam je nejvíc bordelu. Takže od střechy dolů pomalu a potom si uděláme teda kola, takže k tomu se dostanu potom. Teďko to dám na timelapse, jenom abyste to viděli, fakt jenom rychlý videa to budou, jo.
Auto máme teda v rámci možností umytý. Opravdu teďko jenom rychlovka, protože mi není úplně nejlíp a není úplně teplo, takže takový zimní jako omytí, opláchnutí. A teďko se musíme do těch kol, takže jak jsem říkal, budu používat tadyhle ten Tenzi. Je to úplně jednoduchý, nanese se to jenom na to takhle. Já si teda tady zapnu kameru. Jenom to na to vyloženě jako jenom takhle nastříkám. A ono to krásně zčervená za chvíli. Můžete si všimnout, že to z toho sundalo krásně všechen bordel. Takže tohle je teda moje jako umytí auta. To je ten začátek, jako který dělám docela často, jednou třeba za týden, za 14 dní. Takhle opláchnu. A ten nák ty kola, ten čistý opravdu funguje dobře, krásně je to čistý. Takhle před zimou taky dobrý to opláchnu vždycky, takže myslím si, že dobrý. No. Tak v rámci možností, takže teď se pustíme do další části, ale to vy už uvidíte příště, takže já jdu pracovat dál a vidíme se u dalšího videa. Ahoj!